už teď mám k tomu fondní sportu Pardubice. Číslo 2 Matěj Poškovný, Lokomotiva Beroun, na trojice na chlave Jakub Jelika, Jiravský Palenský Čupasis. Na práze číslo 4 Ondřej Zad, Plavan České Budovice, na 5 chlave Jakub Lahoda, SKS, a na dráze číslo 6, tam chlave Tomáš Peciá, je to Kometa Brno.
Matušková, Bára Matušková a Milá Hořinová. Prosím, dostavte se okamžitě na vyhlášení. Desetiny, takže vítěz finále.